Ahoj děti. Dnes se v učebnici Živá abeceda podíváme na stranu, která je nahoře nadepsaná, ano, symbolem trojúhelníku. Začneme prvním cvičením. Takže otevřete si učebnici na straně prázdný trojuhelník a začneme prvním cvičením. Otvírám. Nejdříve si čteme zadání. Tohle zvládneme čteme dohromady, vypravuj. O čem budeme vypravovat? Vidím tady tři obrázky. Na každém obrázku je jiná místnost. Jak bychom mohli nazvat tuhle tu místnost? Mhm. je ve škole, že jo? Ano, slyším, třída. Je pěkně uklizená, co tady ještě? Nástěnky, no můžete o tom někomu vypravovat, bezvadný. Další místnost, no, ano, znáš to, bezvadný. Šatna, ale ta šatna není uklizená, jsou tady rozházené boty, to oblečení, no, to by potřebovalo uklidit. Ve vaší šatně, ve vaší škole, to vypadá jak? Takhle, nebo tam máte uklizeno? A? Máte uklizeno, bezvadný. No a další místnost. Ano, to je jídelna, taky pěkně uklizena, všude pěkně pořádek. Takže tohle třída, šatna, jídelna ještě jsou ve škole jiné místnosti. Říkáte, že ano, bezvadný. Takže jestli jste ve škole, vypravujte si o tom s paní učitelkou. Jestli jste doma, vypravujte o tom rodičům.